Dobrý den. Dneska budeme pokračovat prvním zařízením, které je schopno konat kmitavý pohyb, a to je mechanický oscilátor. Mechanický oscilátor je něco, tady v tom případě vajíčko, zavěšené na pružině, které poté, co vychýlíte z rovnovážné polohy, začne konat kmitavý pohyb. A vidíte, ten kmitavý pohyb je nahoru dolu. Takže se budeme bavit o téhleté situaci. Budeme kreslit tři fáze toho pohybu, takže doporučuji mít stránku rozdělenou na tři sloupce, kde první obrázek bude nejkratší, ten třetí bude nejdelší. První obrázek bude vlastně to, co je pružina, když není zatížená. Takže prázdná, volná pružina. Možná by bylo dobré ještě definovat tedy ten mechanický oscilátor. Takže mechanický oscilátor je pružina, na které je zavěšeno závaží, které po vychýlení z rovnovážné polohy koná kmitavý pohyb. Takže první obrázek, ta varianta A, je nezatížená pružina. Každou pružinu charakterizuje její původní délka, takže délka L, a materiálová konstanta, kterou značíme K. Říkala jsem, první obrázek bude nejkratší, třetí bude nejdelší, tak zhruba někam sem v tom vašem sešitě si poznamenejte tedy k tomu Ačku. Nezatížená pružina má délku L a charakterizuje ji tuhost pružiny. Tuhost pružiny, vzpomeňte, v prvním ročníku značili jsme malé k, a ta tuhost pružiny byla definována jako poměr deformační síly a protažení, které ta daná síla způsobí. Takže F lomeno Y. Po dosazení máme jednotky tuhosti newtony na metr. Takže to je tuhost. Půjdeme na ten druhý obrázek. Délku původní nezatížené pružiny si protáhněte k té variantě B, kterou budeme kreslit. A teď je to ta situace, že na tu pružinu, která původně byla této délky, zavěsíte těleso. A samozřejmě v závislosti na hmotnosti toho tělesa a na té tuhosti té pružiny se vám ta pružina o něco protáhne. Ale ještě nekmitáme. Takže. Došlo k protažení té pružiny o nějaké Y. Bude. Máme těleso, do jehož těžiště nebo středu geometrického budeme kreslit síly, které na to těleso působí. Takže samozřejmě bude tam všudy přítomná tíhová síla. Kreslíme z těžiště. Tíhová síla míří svisle dolů. Značíme ji velké F s indexem velké G. A je to vektorová veličina. Proti ní působí právě ta síla pružiny. F s indexem P. A také vektorová veličina. Tyto obě síly jsou stejně velké opačného směru, proto se vyruší a v této fázi ještě ten oscilátor nekoná kmitavý pohyb. Takže si tam popište ty síly a
jdem si to popsat. Takže varianta B. Zavěsíme-li na pružinu závaží, pružina se protáhla o Y. Na závaží působí dvě síly stejné velikosti opačného směru. Takže tíhová síla F s indexem G a síla pružiny. Takže F s indexem P. Jenom připomenu, tíhovou sílu umíte spočítat. To je hmotnost tělesa krát tíhové zrychlení. A sílu té pružiny vyjádříte tadyhle z té definice tuhosti, to znamená tuhost pružiny krát to protažení, ke kterému došlo. Takže my jsme končili, že na to závaží působí dvě síly stejné velikosti opačného směru. A pokračujeme. Tyto síly se vyruší, jejich výslednice je nulová a oscilátor nekoná kmitavý pohyb. Je v takzvaně rovnovážné poloze. Je v rovnovážné poloze. Takže my tu rovnovážnou polohu si promítneme do toho bodu C, nebo do té varianty C. A dostáváme se do té poslední situace, samozřejmě do té nejzajímavější, protože teprve teď se ten kmitavý pohyb začne konat. Takže měli jsme tu zatíženou pružinu v rovnovážné poloze. Takže byla to tahle ta situace. My teď tu rovnováhu mezi silami porušíme. A to buď tím, že zvětšíme výchylku, což je lepší pro nás, pro tu situaci, anebo bychom smrskli. Ale protáhneme, zvětšíme výchylku. A v ten okamžik, po té, co jsme uvolnili, ten oscilátor začal konat kmitavý pohyb. Takže tuhle tu situaci my si teď tady nakreslíme. Takže protáhli jsme nic, zvětšili jsme výchylku. A oproti té rovnovážné poloze jsme to protáhli třeba o delta L. A síly budeme kreslit do těžiště. Takže budeme se držet barev. Samozřejmě tíhová síla míří svisle dolů. Teď pozor, abychom to kreslili správně. Tíhová síla, zase kdybyste byli ve třídě, ptám se, větší, menší nebo stejná jako tady. Teď samozřejmě otázka je stejná, jak velká bude ta tíhová síla. Když si vzpomenete, jak se počítá M krát G, a my jsme hmotnost tělesa neměnili. Proto ta zelená tíhová síla bude stejná, jako byla tady v tom bodě B. Takže pokuste se to nakreslit opravdu stejně velké, jako byla předešlá. Druhá síla, která tam je, je ta síla té pružiny. Zase, jak jsme počítali sílu pružiny? Materiálová konstanta krát protažení. Ale protažení oproti té původní délce. Takže v našem případě se ta pružina protahla nejprve o Y, ale ještě o delta L. Tím je jasné, že ta
síla pružiny bude v tenhle okamžik větší. Takže si to nakreslete opravdu větší. Kdybychom bývali tu pružinu smrskli, tak by ta síla pružiny byla zase naopak menší. Tentokrát už máme dvě síly, ale různé velikosti. Tím pádem se nám odečtou a bude tam výsledná síla, která bude zodpovědná za ten kmitavý pohyb. Takže rozdíl těchto dvou sil, já to budu kreslit trošičku vedle, abyste to viděli, bude ta síla, která způsobí kmitavý pohyb. Samozřejmě velikost bude dána rozdílem těch dvou sil a směr bude určen směrem té větší síly. Takže tento okamžik míří nahoru. A jinými slovy, vždycky míří do rovnovážné polohy, protože kdyby bývali jsme ji zkrátili, tu pružinu, tak by ta výsledná síla mířila dolů, zase do rovnovážné polohy. Takže kreslete si tam ty síly, abychom to mohli popsat. Takže tíhová síla, síla pružiny a výslednice. Takže za C. Porušíme-li rovnováhu vychýlením závaží z rovnovážné polohy, po uvolnění oscilátor začne konat kmitavý pohyb. Na závaží působí dvě síly, tíhová síla, Fg, M krát G, je stejná jako v případě B. Druhou silou je síla pružiny, která je k krát y plus delta L. A zase k tomu si poznamenejte, je větší než v případě B. Výsledná síla je dána rozdílem těchto dvou sil, míří do rovnovážné polohy a způsobuje kmitavý pohyb. Míří do rovnovážné polohy a způsobuje kmitavý pohyb. No a my si tu sílu tady odvodíme. Takže řekli jsme, že je to rozdíl těch dvou sil. Samozřejmě vždycky větší mínus menší, to znamená síla pružiny mínus tíhová síla. Takže můžeme dosadit k krát y plus delta L mínus m krát g. Závorku roznásobíme, takže dostaneme k krát y plus k krát delta L minus m krát g. Teď, když se podíváte na ten první a poslední člen, to je ta situace té varianty B, kdy působily dvě síly stejné velikosti opačného směru a oni se nám odečetli. Takže první a poslední člen se odečte a zůstane nám tam K krát delta L. A to je ta síla výsledná, která je zodpovědná za ten kmitavý pohyb. Já to delta L dám
do absolutní hodnoty, protože tak, jak my jsme tady o to delta L tu pružinu protahli, tak jsem říkala, že stejně tak o to delta L bychom ji mohli zkrátit. Takže proto je tam ta absolutní hodnota. Takže tohle je síla, která způsobuje kmitavý pohyb toho mechanického oscilátoru. Ale my jsme říkali, že každý kmitavý pohyb je pohyb periodický, tedy opakující se. A nás spíš než síla, která způsobuje ten kmitavý pohyb, zajímá frekvence nebo perioda toho oscilátoru. Takže perioda nebo frekvence. Jak vypočítat nebo jak spočítat. Každý oscilátor charakterizuje takzvaná vlastní úhlová frekvence. Vlastní úhlová frekvence se značí omega jako každá úhlová frekvence. Mohlo by tam být omega 0, ale není nutné. Ten přívlastek vlastní já dám do závorky, protože on se běžně moc nepoužívá, ale je tam z toho důvodu, aby bylo zřejmé, že ta úhlová frekvence závisí pouze na vlastních parametrech toho oscilátoru. A co ten oscilátor charakterizuje? Pružina se svojí tuhostí a závaží se svojí hmotností. A to jsou jediné parametry, na nichž ta úhlová frekvence závisí. A to vzorečkem. Pod odmocninou K lomeno M. Jestli můžu radit malou pomůcku, umíte-li českou abecedu KLM, K lomeno M. Takže tohle je vlastní úhlová frekvence. Ale nás spíš než ta vlastní úhlová frekvence zajímá perioda nebo frekvence toho oscilátoru. Vzpomeňte, omega je 2π krát frekvence. Takže kdybychom z toho vyjádřili frekvenci, tak je to omega lomeno 2π. Takže v našem případě frekvence toho oscilátoru bude 1 lomeno 2π a k lomeno m. A protože o periodě víte, že je převrácená hodnota frekvence, nebo naopak, tak periodu upravíme do vzorečku odpovídajícího. Jenom pokud vám můžu radit, tak pozor, abyste si ty dva vztahy nepopletli. Takže nejjednodušší, co můžete udělat, je pamatovat si ten vzoreček pro tu vlastní úhlovou frekvenci KLM a pak tu frekvenci nebo periodu si vyjádřit. Protože mít snahu si zapamatovat oba dva vztahy vede nejčastěji k tomu, že pak nevíte, je tam 1 lomeno 2 pí nebo 2 pí a je tam k lomeno m nebo m lomeno k a většinou to popletete. Takže když se na to podíváte, tak opravdu jak frekvence, tak perioda mechanického oscilátoru závisí pouze na parametrech, na tuhosti té pružiny a na hmotnosti toho závaží. A spočítáme zase nějaký příklad. Takže první příklad. Mechanický oscilátor tvoří závaží o hmotnosti 100 gramů, zavěšené na pružině o tuhosti 10 newtonů na metr. A vaším úkolem je spočítat periodu tohoto oscilátoru. Takže veličiny máme vypsané, kilogramy máme převedené. Takže tady bude pouhé dosazení do vzorečku. Vzoreček pro periodu jsme si uvedli jako druhý, takže 2π pod odmocninou m lomeno k. Takže jenom dosadit a dopočítat.
Takže to je první příklad, který zvládnete bez problému. Jdeme na druhý. Druhý příklad. Určete tuhost pružiny oscilátoru, který za jednu minutu vykoná 45 kmitů a hmotnost závaží je 5 kg. Takže nejprve nějakým způsobem zužitkovat informaci, že za jednu minutu vykoná ten oscilátor 45 kmitů. Víte, že to bude frekvence jako veličina, která vám určuje počet kmitů za určitý časový interval. Takže tady máme 45 kmitů za určitý časový interval jedné minuty. Takže převedete na sekundy a budete mít frekvenci 0,75 Hz. A naším úkolem teď bude vyjádřit tu tuhost. Takže vzpomeňte, vzoreček pro frekvenci byl 1 lomeno 2 pi a pod odmocněnou k lomeno m. Zase nechci vás podceňovat, takže určitě alespoň většina z vás by tu tuhost správně vyjádřila, ale protože je to první vlastně práce s tímhle tím typem vzorečku, tak si připomenem, jakým způsobem to K vyjádřit. Takže dopředu se omlouvám těm, pro které to budem upravovat dlouho, dlouze, ale ať je vidět, jak jsme na to přišli. Takže neznámá je tuhost a je pod odmocninou. Takže první krok, abychom se té odmocniny zbavili a nezapomněli na to. Takže F na druhou se rovná 1 lomeno 4 pi na druhou. Pozor, častá chyba, že umocníte jenom tu dvojku na 4 a pi zapomenete, takže 1 lomeno 4 pi na druhou krátká lomeno m. No a teď už je to jednoduché, zbavíte se zlomku, to znamená vynásobíte vším, co máte ve jmenovateli. A máme vyjádřeno K. Takže teď už jenom dosadíte a dostanete tuhost v newtonech na metr. V správném tvaru. Takže zase druhý příklad máte na dopočítání. Takže pro dnešek končíme a děkuju.